Opava byla v úvodu souboje s Libercem sice aktivnější, ale před Majerovou brankou se do šancí nedostávala. Tu největší měl naopak hostující Týce, který ze 20 metrů prověřil pevnost opavského břevna. Po změně stran v 68. minutě vyzkoušel hostujícího brankáře Václavík. Neuspěl. Z protiútoku kopali liberečtí roh. Jinoch dal do ohně a Barbarič věděl, k čemu mu slouží zadní část těla. Dal tak první gól letošní ligové sezony. Nakonec Opava Liberec 1-1.